tam něco těžšího. Přátelé, z třetí Fortuna Challenge se konečně dostáváme na hřiště a dnes vytvoříme fotbalového instagramového influencera. K tomu potřebujete dvě věci. Skvělý počasí a dobře naladěnýho fotbalistu. Co ty na to, Peťo? Děláš se na zimě sradu, ne? Tak převlíkat a pršíme. Mám pro tebe dneska připravený 4 challenge a první z nich bude trafit čivenici. A i kdybys mě zbudil o půlnoci, tak není problém. Z mýho freestylu. Jo, akorát ne do země, ale nahoru. Ty vole, to jsou kousky tohle. Máš tam něco těžšího? Úkol číslo 1 splněn a jdeme na úkol číslo 2, kterým budou 3 žongly. To jsou na Spartě nebo co? Se 3 míčema a 2 z toho připevněný pod podrážkou. Tak to jsou na sebe zvědavé. Kamaráde, tohle ti nikde neprodaj. Všichni tají a nejlepší tréninková metoda. Chlapi, stište se mi trošku, my to točíme, díky. Jsme v polovině a čeká nás třetí challenge a tou bude zeměkoule. Dvojitá zeměkoule. Poslep. Koule samozřejmě znám, hlavně svoje velmi dobře. Nevím, co je zeměkoule, ale hlavně, já už jsem se tady nadřel dost, takže teď je na řada na tobě. Já to zkusím. Gól. Padl gól zrovna. Vidět skrz to není, takže neuvidím ani já a budu se řídit jako delfín echolokacema. Ten je dobré. První pokus, přátelé. Závěrečný úkol, ještě předtím, než bude rvačka tamhle na hřišti, bude stopping balónu. Ale ne nohou, ale pozadím. Tak kamaráde, to jsem úplně klidné, protože já jsem se toho v kariéře nejvíc naseděl. Jaj, to je škoda, vole. Ty vole, to podjelo, ty vole. Hezky, velmi zkušeně. Ty poslouche, a co jsem vyhrál? Ještě nic, musíme se stříhat, dát na Instagram, no a potom uvidíme, jestli staneš virálním fotbalovým influencerem. Úkol by mohl být třeba, nevím, 1000 lajků. Ty, tak to mě docela štve, že jsem se nevsadil, protože já si myslím, že jsou dobré. Tak pojď, obůra. Beru. Na Instagramu ifortuna.cz uvidíte finální video. Sdílejte, lajkujte, ať jsou slavné, ne? Tak uvidíme. Se u další epizody. Mějte se krásně. Ahoj. Starec!